To je hra z Pixel Gun a dneska tady nejsem s Jirkou, ale dneska budeme hrát proti zombíkům. Já už to hrál, ale nebylo to na kameře, takže dneska budeme natáčet tak 10 minut a můžeme se pustit do toho. Takže vidíte, že jsem to trošku hrál, ale to nevadí, pustíme se na to znovu. Asi dneska budeme taky natáčet s Jirkou, možná si zavoláme večer, potom budeme hrát Pixel Gun taky. Tady můžete vidět, jdem dál. To je už mapa, první mapa z tohohle. Pokud neznáte Jirkův kanál, tak se jmenuje Jirka.cz.roth. To je jeho příjmení, ale ono se píše jinak, takže tak. A tady máme za úkol zabít všechny zombíky. A potom nakonec jsou tady bossové, takže tak. Je to jednoduché. Můj lev. A jmenuje se LOL. Počkej, na věci. Teďka mi to ukazuje, kde jsou zombíci. Šipka. Tamhle to se postará můj lev. Další bude někde tady. Kuky. A ještě jeden tady. Tady můžete vidět bossa. Ten první je strašně jednoduchý, když máte takovýhle zbraně. Jdete hrát dál. Teďka jdem na druhou mapu. Takže dneska budeme natáčet těch 10 minut. Máme tam 3 hvězdy. Jsem dal obrát. Ne, sakra, obrát se. Takže takhle, další to. Můžeme to přeskočit. Teďka to je, že jsme tady na tom hbitově. Takže tak. A tady už můžete vidět nějaký nový moby. Tam byly jenom zombíci. Teďka tady nic nového. Tak. Stěším zvuky, protože mě možná neslyšíte. No, takhle. Snad vám to nevadí, že tady nejsou slyšet zvuky, ale snad mě slyšíte mě. Koukejte tady ten chlápek, jaký tady byl přede mnou a koukejte, co se s ním stalo. To uvidíte i v té, no, uvidíte to prostě. Ještě jeden zombík. Já úplně zapomněl, co to je za bossa. Kde? Tak jdem na... Aha, to je tenhle duch. Tak ten je jednoduchý. Tak teďka můžete vidět, že tam ten chlápek, počkej. Teďka dostaneme ty hvězdy. A teďka u téhle. Že vidíte toho chlápka, jak byl přede mnou. Taky má nějakou mapu. Tady má někam pojedeme do nějaký továrny nebo na most. To fakt nevím. Jo, jsem, aha. To tady je. Tady to je docela otravný. Tady jsou takový lítací zombíci, jaký jsou fakt otravný. Koukejte na tu krev. Kuk. To jsou vůbec ty lítací zombíci, aby jsem to mohl ukázat. A nějaký plivaj. Počkej, tady něco kouše. Vidíte? Tohle černý mužík. Já mám granát, hodím tam granát. Sakra. Tyhle hnusáci černý.
jak lítají, tak to jsou oni. Nezapomínám ty bose pořád. Prý mrtvý. Tady pavouk. Ještě jeden, vezmu si náboje. Jo, tady je, hej, poslední je hlava. A jdeme na bose. Kukík. Koukejte, jak vypadá. Ten vypadá jak ten první. Podobně. Hej, revolver. Já vám potom ukážu takového nejtěžšího bose. Ten je fakt těžký. Myslím, že... Tak si koukněte. Jenom chci vás ujistit, že za 4 minuty budeme končit. Ale neváhejte, tohle já dodělám. Tohle prostě neděláme. Tuhle sérii v tomhle. Ten červený husák je divný. Tady jsou víc zombíků. Nahoře, úplně nahoře můžete vidět, kolik jich tam je zombíků. Teďka jich tam je 21. Takže tak. Mimochodem tenhle zombík je z toho prvního levelu jak boss. A mně to nepřijde boss, protože už mám silnou zbraň. Koukejte, mrazk. Kuky, kde pak jste? Kde pak jste, zombíci? Já vám nic neudělám, jen vás polechtám. Lechtičky. Jo. Kousně, dobře. Hodíme to tam jen tak pro jistotu. Mrazk. Zombíci. Lékárničku do ruky, jen tak. Tady jich je hodně. Nechte tady. Jak je tam vysekal prostě. Proč ji nezabil? Kousni, dobře. Kousni ho. Dobře. Co to je za doktora? Už není. Aha. Co to bylo? Viděli jste to? Já tady prostě byl a něco tadyhle takhle proběhlo. Co to bylo? A bylo to červený? Koukej, ten vypadá cool. Počkej. Nebylo to cool. Ten má tak hustou vybran trapný. Já mám silnější ohně. Pokud se kouknout na Jirkův kanál, tak ten má strašně silný zbraně. Strašně. Když jsem měl já lepší. Hej, máme 6. level. Yes. Tak si potom koupím trysky a potom budeme hrát, natočím další videa. Takže teďka utíkáme z toho. Teďka budeme na nějakém mostu. Já to asi dneska ukončím, protože za 1 minutku končíme, ale to asi nezvládneme za 1 minutu, takže